čarodějnice Mlsanda ohrožuje zdravý kov. Zaneřádila zde studánku jídlem a chudinku Zdravěnku unesla na svůj hrad. Pomozte jejímu bráškovi Zdravoušovi porazit Ježibabu a vysvobodit jeho sestřičku i celé město. Zdravouš a Mlsanda je rodinná kooperativní hra pro 2 až 5 hráčů od 5 let, se kterou se děti učí jednoduše a zábavně o zdravém životním stylu. Na děti čeká řada tématických otázek, se kterými se dozvědí spoustu nového. Budou sestavovat zdravý talíř i čistit studánku a čeká na ně i dost pohybu, aby vysvobodili Zdravěnku. Zdravouš a Mlsanda rozvíjí aktivní pohyb, manuální zručnost, znalosti o zdravé výživě i schopnosti rozhodovat se a pracovat v týmu. Tak co? Troufnete si vysvobodit zdravíkov ze spáru zlé Mlsandy?